Dnes je první adventní neděle. Jupi. Doufám, že už vás ten sníh stihl nasrat tak jako mě. Každopádně... No, ty než to vydáš, tak už sníh nebude. Do prdele. Každopádně rozhodla jsem se tento rok udělat vlogmasy vždycky z pár dní a budeme tam dělat něco vánočního. A zrovna v tomhle díle se chystáme pro nějakou vánoční výzdobu. Musíme objednat stromeček, jinak ho nebudeme mít a to já bych nezvládla, takže to musíme udělat. Čau, tipi! Taky povlčeme vánoční postel a asi do tohle dílu ještě dám dělání cukroví. Na ty další díly pak naplánujem určitě nechty, protože tohle je jako nechutný. A uvidíme, co všechno budeme robit. Kde jinde nakoupit vánoční dekorace, než v... Actionu! Správně. Bude to fungovat. A tak jednu sezonu to snad zvládne, ne? Takže prošli jsme Action, Pepko a Kik, nakoupili jsme docela hovno, udělávám doma hol, každopádně teď ještě pokračujeme do Hornbachu, kde koupím nálepky na okno a pak do Sincep, tam by mohli mít nějakou vánoční deku a nějaký polštářky, takže jdeme utracet penízky. Ty můžeš přestat se chovat jak idiot. Koupila jsem tady cute perníčka. Jsme po 5 hodinách doma, máme tady jako ne tak velký nákup na to, jak dlouho jsme byli pryč. Každopádně jdem se na to podívat. Tiffy mi rozcupovala rohlík, který mi dala dneska máma na cestu, takže jí to nikdo prosím neříkejte. A jdeme na to. Koupili jsme tady toho sobíka v Sinsei. Ten je moc cute, že? Tiffy, ten se nám bude líbit. A ten byl za 120 korun. Dále v Sinsei jsme koupili tady tuhle vánoční deku. Ta stála 159. No, Tiffy, to je naše. A ty tady máš taky. Ty tady máš takovouhle, dívej. Halo. Halo. Tiffy tady má tady takovouhle s perničkama. Bude se to k sobě tak hezky hodit. Tím, že jsou bílé, takže budou hned jako špinavé, ale to nebyla. A ta menší byla teda za 80. Sice jsme teda vzali ještě tady jeden povlak na polštář. Pak tady mám nějaké stužky na dárky z Teddy. To je za 30 korun. Tady tahle je kočička, ta je za 15 000 korun. Bohužel reklamace již není možná. Pak tady mám tyhle z ty hvězdičky, které se pojí k těmhle svíčkám. To vám všechno řeknu za chvíli. Každopádně tyhle hvězdičky, myslím, že 30-40 korun v Baumaxu. Tady k tomu mám i takhle stromečky, to taky bylo nějak 30-40 korun. Tiffy tady má novou myšičku, běž čauvec. No a pak tady máme z Pepka, to je krásné, tady takovou rukavici. Ta byla za 60 a k tomu jsou takhle dvě utěrky. To se mi mega líbí, jak to k sobě tak hezky ladí. A ty byly teda za 90. A pak tady je takhle jeden perníček, to vám ještě ukážu, já jsem byla, myslím, v Tescom jenom v Orionu nebo kde a tam jsem koupila trošku dražší vykrajovatka, každopádně tady perníček za 20 z Baumaxu taky. No a pak je tady poslední věc z téhle tašce. A tady je tenhle Masterchef talíř z Pepka. A na něj právě budou tyhle ty svíčky, jo, prostě je to náš jako adventní talíř takzvaný. No, tady budou takhle ty svíčky a kolem toho ty hvězdičky a stromečky, to se načenčáme teda za chvilu. Každopádně tyhle svíčky jsou steady a jedna stála 30. Pak tady mám z Actionu tenhle box, ten stál nějak třeba 60 a mám ho teda na cukroví. Pak tady váleček, ten jste tam viděli na záběrech. Ten box teda 60, váleček 60 a tady ty ubrousky 24 korun. To je teda asi všechno z dnešního nákupu. A jdem kouknout teda na ten můj krásný provizorní adventní věnec. Pochodem ten talíř stál 90 korun a měli tam i velký, měli tam i jiný Masterchef nádobí, nechápu, kde jsi to vzal teda v Pepku, ale docela se mi líbil a hlavně se k těm svíčkám hodí, takže uvidíme. A Tiffy už je na věc. Ne, halo, hej, hej! Tiffo, vrať to. Tiffo. Hajzle jeden. Já jsem přesně viděla, že tohle se bude dít. Tiffo. Hajzle jeden malý.
Halo. Tady ta osoba určitě dám někam tady. Myslím si, že oddělám teďka na zimu tady tu tašku. Tyfo. Takže ho hned zničit? No, asi bych to zatím nechala takhle a možná bych tady mohla i natáhnout nějaký světýlka. Ale taťka mi teď v týdnu doveze moje ozdoby z minulého roku, takže to nějak ještě doladíme. Tady je teda ta naše vánoční deka, jsou tam různě barevní louskáčci a tady je pak ta tyfančina, ta se mi mega líbí, to je fakt cute. To nový povlečení teď suším, takže to tam pak nějak načančáme, až to bude vysušený. Tak my máme převlečeno. Tyfy, pojď se ukázat. Pojď se ukázat, jak ladíš, honem. Pojď. Ukaž se. Dělej, otoč se, projdi se, udělej otočku. Já chci otočku vidět. No myslím si, že jí to krásně sluší, že krásně ladí. My koukáme na snížek venku, koukáme se na ordinaci, kolikrát je to díl. Je to 392. díl. Tohle je skoro 400. díl. A teďka jich jede v televizi třeba 1100, nebo tak nějak. Tady máme náš krásný vánoční talíř. K tomu tady zapalovat s perničkem a jdeme zapalit první svíčečku. No, a která se zapaluje? Tady tu. To nevím, která se zapaluje, ale já chci tuhle. A první se zapaluje tahle, ne? Yeah! To je cute. Já si myslím, že to je hezký jako. Hi vlog. Jdeme nakoupit suroviny na těsto a pak následně to těsto uděláme, že jo, logicky. Mouka mi tady dala jakože překvápko rukavici do kapsy, tak dík mami, sice je mi stejně zima, ale to neva. S nás cení. Nechci tady být. Vítáme vás u okýnka vaření, vypadá jak 12-leté dítě, ale bude mi 19, jo? V pohodě. Jdeme si udělat tutož na těsto na linecké. Takže jako první tady máme 280 gramů hladké mouky, já to tady najebu prostě na linku a judgeujte se mě jak chcete, mě to je úplně uprdele. To bude těsto, hej, to úplně bude můj raj. Family time! Teď dáme 150 gramů cukru. No a teď dáme změklou heru, ale jelikož jsem totální debil, tak jsem zapomněla, že má být jako v pokojové teplotě, takže to jdu nějak jako vymyslet, protože jsem samozřejmě chytá jak rádio. Takže ty běž a jdeme na to. Uděláme si tady důlek. Jo. Dáme si dva žloutky. Dobrý, tak máme tam vajíčko a dáme do toho jeden vanilkový cukr, který doufám, že máme na nějakou skvělé brbka. Tak, máme tady vanilkový cukr. Teď použijeme citronovou kůru. Jídlo neměli citrony, takže prostě budu muset použít tady soli, které používám už jako asi půlku století a nevím, kolik tam to má být. Možná jsem to měla nejdřív umít, ale víte co? Fuck it, to jsou zdravé bakterie. Je, to už je toho nějak moc. Není tam toho už moc? Trochu. Jo? Mimochodem, poprvé to peču sama, jo? Takže jako berme to trošku s rezervou. Tak teď tam dáme tu heru. Tak a teď to prostě jenom najebete dohromady. Žádná věda, horší je to pak upít. Lžičky. A jak to víš, je to malá? Lžička, lžíce je velká, lžička je malá. To je tak všeobecně známá láska. Správné věnecké těsto poznáte, jestli tak chutná. No, dělám si prdel, to vůbec není pravda, ale syrové těsto zatím chutná velmi dobře. Uvidíme, jak bude chutnat to upečení. Každopádně já myslím, že takhle už bych to nechala klidně. Dáme ho teda do sáčku, do ledničky a zítra budem píct. Mamka na mě bude pyšná! Podle mě to bude třeba mega moc na to, že jsme dva. No tak na to, že já to třeba vůbec nejím. Linecký máme teda v lednici a vrhneme se na perníky. My už tady máme nachystané ty sypké věci, protože můj muž je prostě šikovný pekař. Mamka říkala, že tenhle recept dělala loni a byly prý mega dobrý. Takže tady si dáme ty sypké věci. Tady se nachází 300 gramů hladké mouky, 120 gramů cukr moučka, půl balíčku kypřícího prášku
Kurva, tam má být do perníku, my máme normální. Doufám, že to je třeba aspoň nějak podobný. No dobrý, takže půlku balíčku. 1,5 lžičky perníkového koření a 1 až 2 lžíce kaká. Jo, to jsou tady ty sypké věci. Uděláme si zase džůlek. Teďka 100 gramů hry. Teďka tam máme 2 vejce. Vytáhneme tady ten copel, vole, hnusný. Jestli se nechá teda? Nechá, je to od někoho. Nebo to možná mohla být holka. Ne. Zle. Tak a tady je další šušeň, tak tohle třeba byla holčička. No, to je trošku blbý humor. Tak a teď dáme med, lásko, budeš dávat med? Lžíce nebo lžička? 3 lžíce med. Prejšou. To je operace, ty vole. Tohle mi přijde nějaké čudné. Nějaké čudné to je. Kámo, to je disgusting. Klinecký je o hodně jako příjemnější na vytváření. Nevím, co přesně špatně, ale lepí se to jak totální sračka. Takže tam prostě přidáme mouku. No ještě si, pole. Dělej jenom chvíli. Mám na to nervy. Jak rukavice. To je fakt, kdyby jsme se tady brodili ve sračka. Začíná to ve mně hodně vřít. Dneska jsem dostala krámy a jsem lehce nasraná. Ještě co jeden se mnou? Vypni to. Takže dámy a pánové, potom to jsem se pětkrát nasrala, nasypali jsme tam tunu mouky a aj cukru, aby jsme tam jako nějak vylepšili poměr. Tak už to jako nějak drží. Takhle to vypadá docela slibně. Klinecký vám zatím doporučuji 10 z 10, dělalo se to velmi příjemně, velmi skvělé perničky, radši nezkoušejte. Uvidíme, jak se povedou a jak budou chutnat, pokud budou dobrý, tak vám to doporučím, pokud ne, serte na to, protože tohle byl pain. Jako chuťově je to těsto dobré, zítra se vrhneme na pečení a uvidíme, jaký to bude mít konec.